Tak jsem tu zpátky, ale jo. Další hra death. Je Might and Magic 6. Protože to je úplně nejlepší styl řady. A ještě osmička potom. Tu taky dám možná. Takže viděli jste menu, ale tam byla hrozná písnička, pak tam kecal nějaký chlápek nebo co to bylo. A tady vytvoření skupiny. Takže jméno si dáme. Tejr? Kurňa. Tejr. Aj, sakra, já jsem zapomněl dát enter. Tejr. Aj, do prdele. Takhle. Enter. Tady to třeba bude... Watch, no. Tohle to... Páprda. A tohle... Bídák. No jména nezní zrovna moc dobře, ale co s tím nadělat? Takže tady you wanna win? Choose me or pick. Ready? Hey, postavy si můžu vybrat. I'm the one you want. To jmenuje you wanna win? To bude pick chlápek. Me. Come on, choose me. You wanna win? Pick me. A bude to takhle, je to drsně jako ok, kvočná. Choose me. You want ready? I'll be. Hey, you gotta pick me. I'm ready. It's me you want. I'm the one. Choose me. Tohle je taková kvočná, taková. Páprda. Choose pick me. Come on, choose me. Hej, páprda. A bídák toho nechám. Takže nechám to takhle až na tohle, tady třída dole. Tak tam si dám rytíře. A tady lučišník nechám. Klerik nechám a čaroděj taky. Takže jo. Tak a tady mají dovednosti meč a kožená zbroj. Takže já jsem zvyklý tomu prvnímu dát. Štít myslím. A luk. Ne všem dávat luk. Pak tady ten nemá žádnou zbraň na blízko, takže meč a nemá žádnou zbroj, takže koženou zbroj. Klerik má jen palce a ta magii těla, takže taky koženou zbroj a nejlepší mu dát jako ducha, tu ne, jo, myslí opravování a tenhle je nejlepší kožená zase, protože má díky poznávání věcí, to potom ukážu. Tak, ten je debil, tak co? Jo, tady. Tak uděláme chytřejším. Ty si ho taky na chytřejšího. Ty to XU nepotřebuješ, stejně jako ty. Tak, osobnost to potřebuje taky. Štěstí na zásah potřebuje taky. Mám 15, štěstí na zásah taky potřebuje velký. Osobnost 10, rychlost taky, všechno tak dám na 10, a hovno, nevím to jak tu ne, tak, ty vole, a akorát to vyšlo, tak začnem, takže hra je 3D, jak vidíte, takže buď takhle pomalinku chodit, což je opět k ničemu, to je nebo držet shift a běhat, takže první věc, co tak řeknu k tomu, že hra je hodně stará, ale hodně dobrá. Víte, docela dobrý animace. Pleased to meet you. Mluvit, žebrat, moje peníze má gilda, nemám zájem, blablabla, vyhrožovat. A ok, ok, jasný šéfe. A můžu si s ní kecat. Tohle je kadlec, takže přijde se k nám, no neumím nic, sice nic. Co by se vám hodilo, ale zábava blablabla nechci. Nejlepší je mít kartografa, tohle je blázen, cikán, kovář, vážně cikány brá, nechce krát, mě rozekradu, další cikán, akolita, kartograf, hele, já mám štěstí. Tak, doufám, že nebudeš drahá. Hey you. Přidat, najmout, 200 zlatých akorát. A to je, že na mapě vidím zelené tečky, vidíte? A to jsou se mnou. Modré tečky, to jsou věci na sebrání. A tady červený. Co to je? Goblin! Tak jdem. Jo, ještě takhle, inventář a sadíme mu věci. Místo meče pořád, tam místo je meč. Poženaj prsten je k ničemu, nic nepřidává, tak ho prodáme, štít. A dopis, to začíná příběh, takovej to až potom načnu.
Takže kouzlo. Okay. Naučila se ho. Tak všechny věci budu dávat jemu, protože nakonec ho naučím obchodovat, aby success. Tady vytvořil lektvar. To všechno řeknu až potom. Yes. Zkouzlo palcát jemu. It worked. A yes. Jíčku. Šup, šup, šup. A tak. Tak rychle doběhneme tady na ten kopeček. Nejsou jenom, jsou vždycky od každého monstra tři druhy. Já největšinou to je zelený nejchučší, modrý silnější a červený nejsilnější. Není to tak po každý, ale většinou to tak bývá. Takže entrem. Vidíte, se všechno zastavil. Ale mě nevystrašíš. Dám nějaký kouzlo, ohnivý šíp a plesk, ale vedle. No, tak tady ten má jenom léčení a odstraní slabosti taky kouzlo, takže nic, promáchnem, lučišník. Ano, za 6. A ty, za 6, a už je skoro mrtvej. A ve hře platí, že když už jsou skoro mrtví, tak ty postavy ze začátku, když už mají hodně malou životu, tak utíkají před vás. A tím šípem. A je tak. Tak ho zapte. Got that one. Tak got that to zabiju. Teď když jsem jej zabil. A tak pokaždý, když dojdete k mrtvole, tak si můžete vzít a dostanete peníze. Ale když máte právě takhle najmutý nějaký lidi, tak právě si bere nějaký podíl. Tenhle jeden zlatý si vždycky vezme z toho nalezeného. Nebo tady jsou dveře, promluvy, tady učí vzdělávání, dovednosti, blablabla, keci to až potom. Takže začátku, co bych tak chtěl ještě, tak je si vydělat penízky, protože se budou hodit. Tady doušek z fontány, 5 mány doplněno. Tady ta fontána, myslím, doplňuje zdraví. Ne, sílu dočasně. Takže za chvilku vyprchá, tak asi myslím za hodinu. A tohle zdraví. Tak. Cikán, jo. A ve hře nejsou jenom takhle prostě v obyčejných chozí, ale jsou tu i tajné věci a takový. Je třeba tady, kliknem a mám svitek. Na mimu, kouknu se a je to lítání. To může být i později jako kouzlo daný, že si to začaruju a můžu lítat, ale ještě nic. Tak, tady si to uložím, safe, prázdný. Tak, dám kameru nahoru. A ano, rychle musím. Aj, tak to se povedlo. To se stane, když umřete. A bababa. Okay. Sice budete žít, všechno máte, sice takhle rozbitý, to je červený, to právě jsem učil opravování a opraví to. A nic, ale já si to načtu, že jsem to posral. Autosave, tak. Takže znova musím být rychlej. Ale jsem a taky taková tajná místnost. Kde jsme? Jsme v tajné místnosti. Kde jsou zas postavy takhle? No, ale to jsou jména tvůrců. Otevřem dveře a tady si naberem takové pláště. Víc už nemůžu. Akorát 4. Tady otevřem dveře. Tady si nazbíráme všechny věci. Nic, co pak se tu valí penízky. 146. 124. A už nic v knihovně není. Tady taky, tak dál. Tady dál. Bodky. Víc už ne. A tady většinou bývá dobrý brnění. Jo. Takový zlatý. Tady nic. Tady něco si našel, to jsou prostě kravina náhodná, docela chaba. A tady mám teda peníze až do 10 000, myslím. Víc už to nedá. Takže tady za těma dveřma je nepřítel, tak já se na něj vyzbrojím. No, nemám ani čím. No. Nikdo neumí kroužkovou zbroj, no. Takže mu to nemůžu navlíct. Ale bodky. Tak kdo má nejmenší třídu zbroje? 9, 4, 3. Tak na. Anika má 11. Nic tak. Zase nějaký jméno, nějakýho. Ten už má víc životu, ale
10 za to. Cipnej. Jo. Dám mi 14 zlatých, to není moc. A strach, takže to se právě vytíme. Ne, to je slabost, no to je. Tady sice vám to ubere. Ubere vám to něco, ale když se kouknete takhle, tak vám to zakouzlo. Šťastný den, meditace, preciznost, rychlost, moc a to všechno přidává tohle. Původně mám 10 cílů a hledej mám 276. To je co? Nic, ale víc, jo, ještě pláště jim hodím. Tak tady nemá. Tak, hra je úplně skvělá, úplně mě mrtě plaví. Už jsem ji dohrál nejvím 20krát minimálně. A jo, ještě tady. Umena je takovýhle buď žlutý, zelený nebo červený. Takže já vám ukážu, když odsud odejdu. Rychle. Mezerní kurva. Do prdele. Kudy já se dostanu domů? Jo, takhle. Ne. Kurňa. Ale jsem mrtev. Ne. Sice můžu obživit v chrámu. Co to? Páka. A vejte. Jsou taky takové vymoženosti. A jít si dolů, vejte. Nebo tady můžu i skákat. Hop. Ale toho nepřeskočím, protože je to moc velká zeď na mě. Oni jsou mahlami a nemůžu skákat. Hopla. I pády z velkých výšek vám ubírají, ale jenom venku. Když se takhle v nějakém dungeonu nebo něco takového, v nějakém baráku. Tak přeměnujeme si to na... Ech. Blink, ale mám zapnutý caps lock. Blink, tak plajonk, jenom psát už. Ukládám, ale tak, a rychle. Když jsem dostal pryč, a zase jsem tady, jak já jsem se odsud měl dostat? Kurva. Čekaj, tak to načtem. Autosave nechci. No prdele, jak ono se musím dostávalo. Čekaj, ještě zkusím jenom. Zase jsem tady. Tak ještě. Tak, kurva. Kurňa. Ježiši, já jsem ale vůl. No prdele. Kdyby se chodilo pryč. To čumíš, dětku, NVC employee. Steve Bača. On mě mohl léčit. Kurna, to je blbý. Nebo, jo, ještě co chci ukázat. Tohle to, počkat, tak. Nebo ještě ne, já to si ještě jednou. Hele, dráček, zlatý drak. Nebo co tam je ještě za draka dalšího, taky zlatý. Ty už jsou hodně namáklý proti mě. Co to dělám? To je sakra. Jak se odsud dostat? Jo, vlastně už vím. A je to mnohem riskantnější, než se dostat sem. Ale už si to pamatuju, tak já si to zase načtu, nevím jestli... Tady to proběhnu tady. A tady. Tady, tak co? No eternity. Okay. To je jedna hovno. Tak já si mám sakra pamatovat, kudy mám jít. No eternity. Okay. Ještě řekni okay. Ty vole. Nahoru, autka. Jde to. No eternity. Jak to? Okay. A žádný okay, není to okay. To bídný.